Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska se zahrajeme nějaký Robiho virus a ježiš, fuj, jak to vypadám. No nic, jdeme se najít nějaký něco. Ježiš, fuj, tady je hodně. Jdeme se najít takový ten, už tady je taky plno. No tak ale, potřeba to bude naše. Tam myslím, tady jsou dva, okay, tady random virus. A dáme tady new. Ahoj. Ještě to píchnu do prsa. Kde to bude? Schválně. Nemusím nic nadějet. OK, zkusíme prostě počkat. Pípku. Ježiš. Nestmavno? Nebo se mi to zdá? Ne, nestmavno. To se mi asi jenom zdálo. OK, jdeme si pro další virus. Zkusme nějaký. Kamélia. Nějaký fialový. Přijde mi... Oh my god! OK, co jsme teď za chlapa? Ježiš, fuj, já jsem hnusná. Běžíme. Tak toho musíme zabít. Tady není pro svět vhodný. Kde on je? Ona není. Tak jo. Co je vůbec to? Já mu co vpíchla. Jsme tady ty kamély. Jo. Jo, vidíte to, kde až to vás zapíchá. Chudák. Nemůžu píchat s tím. Co to je? To je hrnek. Jo, takže jo, se tady klíknu. Píka svíčko. OK, lidi. Proč je sakra růžovej? A to je vypadá nějaký modrý kostky z hlavy. Ok, zkusme teď nekromely. To se k ním bojím. Au, au, dostaj ty ruky. Neštovice. Nebo co to je? Červené pupínky. No já nevím. Nic za random. Virusa. Lidi, já se ho beru radši na léno. Jo. Dobrý. Hej. Vůjnu. Je to má propis. Vůjnu. Já se ho bojím. Vete se. Dobře, už jsou tam moc červený kulečky. Dobře. Ano, fialové. Jdeme ho vyhýlovat. Že tady byl nějaký healing virus.
My jsme plešení. Mám to tam ukazovalo, že jsme ale úplně. Teď jsme hezké. Chlap Dexela. To bylo boxu. Nevím, nevypadá. S náma úplně dobře. Tam je Gustava. Čau Gustava. Mám tady dát nějakou organelu. Černouškovi. Můžu to? Můžu to. Je na něm nic není poznat, jak jsme mali to skvrné. Dobrý, jdeme. Hej, vem si třeba. Virus. Tak mu ne... Karamel. Tak to tak tobě jako nejde, tobě sebou. Jo. Nemu si, zkusme ten random. No konečně, mám úplně to nějaký dobré. Jo, to se to nechci. Teď má v sobě modrý virus. Kašle. To je můj? Nebo kašlu já? To je jaká zrůda. Hnusná. Růžovej. A jim tam máme nějakej. Jako dost se sklidnil. Kdyby to jenom byl roz... Pro boha. Ježišmarie. Pro boha, co jsme to s ním udělali. Mám poslední virus. Vím mu. Tak dáme mu. Poslední červený virus a ukončíme video. On se uklidnil. No lidi, normální gusta. Mám černoši. Stal se z něj tohle. What the fuck? Dám pryč. No, ne. On tady se sebou vytírá podlahu. No tak to ne, týpku. Tak ale si sklidni. Sklidni se. Klídek. On nemá ruku? On dropnul ruku. Gustave? Gustave? Už seš... Musím se lidi rozloučit s Gustavem. Gustave, byl jsi pro mě dobrý pokusný králík. A doufám, že se ti v nebi bude líbit. Já nevím, co to říkal. Gustave, stejně už nemáš ani ruce a jsi pokusený všem. Takže ti to vadit nebude. Let's go.
ubližuje. Vrýmeli ony očkování do jedné ruky. Další. A to je málo očkování sice, ale doza. A umře. Petr! Jak jsi mohl? Petr Černý. Tak to budeš tam chvíle. Dobrý lidi. Doufám, že se vám... Ne. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já se tady s Petrem loučím a ahoj!